Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u dalšího dílu páteční videosérie Hashtag Shop, kde si řekneme to, co je právě teďka nejlepší v shopu za goldy, případně za peněže. Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude kontent líbit, pošle tam sub výšek. Díky. L. Máme tady další týden a máme tady opět další zajímavý záležitosti v shopu. Uh, opět některé věci jsou velmi worth, některé věci jsou mý worth. Ale o to je tady ta série, aby se vám řekl, co se vyplatí a na co. Prostě nevejstit vaše, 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 vaše těžce vydělaný peňážky nebo goldy. Nebudu zdržovat, neberovnou rovnou na to. Máme tady uh, úplně nový bundle, který se objevil dneska v shopu a to Shark a účko. Shark, jedna z nejlepších osmičkových heavy, tečka, Učko, jedna z nejvíc opancéřovaných osmiček, tečka, Uh, oba ty tanky jsou velmi zajímavý, Shark je prostě meta na osmičkách jako prase, Účko je zajímavý stroj, máte fakt hodně hrozně troll armor, boky trolí, věž trolí, ale taky trojí hrozně moc dělo a to dělo si myslím, že byl docela hodně špatný a pro mě osobně je to účko právě díky tomu dělo víceméně nehratelný. Tudíž, tudíš toliko k tomu, ale pokud jako vám nevadí nepřesný křivý děla, Uh, nebo se nějak vyžíváte uh, v ruských hevinách, tak asi neuděláte úplně chybu. Ten šárk je prostě must have. Palíček obou těle těch, těch tanků, 15,5 tisíce goldů dohromady, legendárka na účko, legendárka na šárka, animovaná kachnička. To je animovaná? Co není animovaná? Pěti násobky, uh, a tadyhle uh, komand na pět záhadných krabiček. Takže to je asi za mě nejvíc jako War v bundle z celého tady toho týdne. A pokud ty tanky nemáte, určitě must have. Pokud nemáte jenom jeden z nich, tak samozřejmě jde to koupit separátně. Uh, Shark za 8500 tisíce je prostě, je, to je prostě, no, lahudečka. A takže to by byl tady ten první bundle. Další bundle, který, se nám tady objevil, tak jsou čínský tanky, je tady 8 uh, Type 59, je tady 59 pattern a 6 Type 64 Light. Jsou to zajímavý tanky, typ 59 je totálně zabitý metou, ten tank si myslím, že vůbec ale vůbec nemá cenu hrát. Kdy pokud už, tak ten 59 Patton, hodně lidí na něj nadává, ale on není vůbec špatný, protože všimněte si, těm toho dohledu. Vy máte jako osmička, máte tam úplně nádherný view range, Docela slušný armor na turetě, samozřejmě máte weak spot, ale docela slušný dělo. Fakt si myslím, že ten 52 5 není úplně špatný. A tady ten bundle, kde máte dvě osmičky, jednu šestku, pětinásobky, dvě legendárky, jedno kamo navíc a spoustu dalších věcí za 10,5 tisíce goldů, si myslím, že je docela poměrně worth. Nevím, kde tady VG vykouzlo tu původní cenu 4, jako 42 tisíc, možná protože bylo dva dny zpátky jako 4,20 datum, tak prostě si řekli, ha, a přidali dvě nuly, ale jako jinak fakt nevím. O, ty tanky by nikdy nestály 40, 42 000 goldů. Takže se nenechte, zmáct, nenechte se zmást tím, že je tady velká sleva, ale ten bundle, asi pokud jste kolektor nebo prostě vysloveně enjoyer čínských medek, tak asi v zásadě why not. Pak jsou tady bedničky, bedničky s garantovaným dropem tanku, to je asi fakt jako, za první se to podle mě moc nevyplatí, protože prostě nevím, k čemu vám bude, nevím, upřímně, budete, budete někdo hrát, já nevím, Rama, nebo T14, nebo Sučko, když padne, nebo T25, nebo T15, té T25. Já bych tady ty, takhle, tady ty bedničky se vyplatí, pokud máte většinu z těch strojů, v garáži a třeba vám chybí nějaký devítky nebo desítky, zběratelský nebo prémiový, protože pokud vám padne tank, který už v garáži máte, tak dostanete bedničku o týr vyšší. To znamená, že já jsem takhle jednou udělal, že prostě já mám, no, mám na svém mainu jako skoro všechno, uh, tak jsem prostě nakupoval bedničky týry 5, 6, 7 a prostě padaly mi padaly mi tanky, které mám, takže mi padaly high -tier, high tier bedničky a z těch potom třeba desítky, který jsem měl prodaný nebo tak. A taková zajímavá věc, pro kolektory určitě fajn, ale jako pokud vysloveně chcete bedničko, tak jsou tady jako asi furt lepší bedničky. A, takže tak. Chieftain, o tom jsem se bavil minulý týden, takže pokud chcete slyšet uh, pár slov o Chieftainovi, tak se podívejte na uh, minulý uh, hashtag shop. PZ120TM, nemej to stejný, mluvil jsem o tom, to stejný toto, ale Panzer 58 MUC se nám tady objevil. Panzer 58 MUC je velmi zajímavý stroj. Uh, já jsem na tomhle stroji rank 2 na evropském serveru, tady na tomhle účtě, to znamená na svým mainu. A je to v podstatě takové jako lepší Indie, nebo hodně podobný Indienovi. Ten tank paradoxně, já si myslím, že je dobrý, protože kombinuje dobrou pohyblivost, slušný dělo, slušnou pene, dobrou gun depresi a troll armor, jak věže, tak upper plateu. A paradoxně si myslím, že tenhle ten stroj není úplně garbage. a uh, to podotknout, že Pravděpodobně, pokud nejste Unicum hráč, tak se s tím strnem budete trápit, protože je to prostě gameplayově leop, Leopard na osmičce. Ale ten tank není fakt reálně vůbec špatný. A pokud máte rádi třeba Leoparda, chcete něco podobného playstylově na osmičce, co vydělává fajn kredity, tak rozhodně. Ten mucík není špatná volba. Máte tady tank, máte k němu i legendárku. Mě teďka regulárně svrbí prst nad tím to koupit. Uh, vlastně já ho nemusím koupit, já ho mám na tady tomu účtu. Myslel, myslel jsem si, že jsem na Jerískovi. Nevadí. Každopádně tank asi v zásadě Worf. Bedničky na kamo, o tom jsme se už bavili minulý týden. Uh, bedničky na objekta, to je prostě asi jsou hodně subjektivní. T25. Tier 5, taky jsme se o tom bavili minulý týden a asi bych se na to vykašlal. Uh, německý bedničky, to stejný. Uh, klasicky, balíček s trojkovýma kolektorama, já jsem ho koupil, protože jsem potřeboval goldy a za 70 korun si koupíte dva tanky a každý z nich jde prodat za 900 goldů. Takže si takhle můžete koupit levný goldy, to dělám já. Reálně tadyhle... Ne, to kamo vypadá tadyhle trošičku jinak, já jsem myslel, že to je nějaký úplně nový kamo, není. Uh, takže to by byla teda tady první sekce, první sekce nabídky. Sekce zdroje, tady myslím nemáme nic novýho, tady uh, jsou nějaký ty bundly, goldy, gold boostry, jo hele to si zase sami, to je strašně subjektivní, kolik potřebujete goldu, jestli, jestli já nevím, máte v plánu hrát nějaký tryhard chity, takže by se vám hodily ty boostry, nevím, záleží, je to jen a pouze na vás. Potom ty tanky, pokud nechcete kupovat bundly a chybí vám třeba jenom jeden, tak můžete pokupovat separátně. Uh, jak objekta, šárka, tak ty uh, tak ty typy. Reálně docela zajímavý, i když VG to bere tak, že ty 59 je furt, jako skvělý tank. Není prostě, není. Pokud už chcete něco na podvozku typa 59, pak jděte uh, pro to 59.15. Za prvý má hezčí legendárku, myslím. Myslím. Za druhý ten tank, jak jsem říkal, není vůbec špatný a můžete s ním na kanále tady najít nějaký content, kdybyste potřebovali nějaký. Videjka nebo streamy, myslím si, že i videjka i streamy tady najdete. Dál ty tanky, o těch jsme se už bavili, o všech. Zase separátně se tu dá něco pokoupit, bez třeba legendárek, bez pětinásobků. Zase je třeba si zvážit, jestli máte dostatek goldů, anebo anebo jak to bude. A pokud teda se nepletu, tak si klasicky otevřeme týdenní bedničku na videjku a to je tak nějak všechno. Není, jsou tady ještě jedny bedničky. Klasicky ty jsou uh, v shopu velmi často. A to tadyhle, ten set bedniček, kde jedna bednička na jeden tank. Uh, tohle reálně nejsou úplně bedny, pokud vám z nich padají věci. Pokud vám padají tanky a padají vám certifikáty na fríčka na 28 tisíc uh, pártů. tak ty bedny dokážou být dwarf. Když vám napadají tanky, který máte, můžou se vám vrátit goldy, můžete pofarmit nějaký ty fríčka, jak říkám, ale musí vám padat věci. Samozřejmě já jsem neodolal a poslal jsem před pár na asi 80 tady těch bedníček. Napadaly nějaký desítky, napadaly nějaký, nějaký, certifikáty na frička. Reálně tady ty bedničky jsou asi to nejvíc worf, co jako pokud, pokud už chcete bedničkovat, tak tady ty bedničky jsou asi nejmenší zlo. Jak bych to řekl. Takže, ale opět je třeba si sami zvážit, jestli, jestli prostě chcete bedničkovat, jestli se vám ty goldy nevyplatí. Prostě sejmnout na něco jiného. Takže tak. Takže tohle to by byl další hashtag shop. V příštím hashtag shopu si se podíváme zase na to, co přijde v letom. pardon, nadcházejícím týdnu. A já doufám, že jste si takhle na víkend, nebo že jsem vám na víkend, takhle před víkendem pomohl rozhodnout, jestli třeba nějaký nový tank koupit a... No prostě pokud nějaký tank koupíte, tak vám přes víkend přeju příjemný gamesení. Takže tak... Já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru, pokud neodebíráte tady ten kanál, tak určitě napravte se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy, no a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa, nebo právě streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.